to get undressed. I hear symphonies in my... Ahoj, dneska tu máme další den. Jak vidíte, není moc pěkně, ale to nevadí. Každý den vlastně není posvícení, nicméně to nám nebrání v tom, abychom dneska natočili další video a abychom vlastně vylosovali našeho dalšího vítěze z naší soutěže, kde se hrálo o lístky do kina, konkrétně do ostravského kina, do Cinestaru, kam tě vezmeme naším autíčkem, ke sledování pohádky dáme popcorn, ale to nejdůležitější, co jsem ještě neřekl, je to, že jsme hráli o 2 lístky na pohádku, jak vycvičit braka 2. Takže nebudeme to nadále protahovat a půjdeme si někoho z vás vylosovat a podíváme se na to, kdo se může těšit na nějaký takový menší výlet s námi. Takže vždycky většinou to tahám ze spoda, že jo, tak dneska to vytáhneme třeba někde z hora, třeba bych to viděl tady na tohle. Takže kdo pak to vyhrává, takže vítězem se stává Emily Barbíríková. Snad to čtu velice dobře, snad to dá i na té kameře vidět, takže Emily, my ti gratulujeme, kontaktujeme tě a těšíme se na tebe. A vy, mladí lidičci, doufám, že co? No přece, že budete s námi soutěžit i nadále. A že i nadále zachováte s námi přízeň a určitě se můžete těšit, protože v měsíci srpnu se s náma roztrhne doslova pytel se soutěžíme a budeme mít další a další lístky do kina. Takže se mějte krásně, my se s vámi loučíme a ahoj!